Také další reportáž, kterou uvidíme, se týká akce, jenž obohatila vánoční atmosféru ve městě, tentokrát na poli kulturním. Byl to vánoční koncert Dvořákova komorního sboru v Kralupském kostele Nanebevzetí Panny Marie a svatého Václava. Dvořákův komorní sbor si pro tuto příležitost nastudoval českou vánoční mši Hejmistře od Jakuba Jana Ryby. Mimochodem, toto hudební dílo slaví právě své 200. výročí vzniku. V úvodu koncertu zazněly staročeské roráty, což jsou písně určené původně k ranní mši v adventním čase, a tři vánoční koledy, Čas radosti veselosti, Veselme se všichni nyní a Den přeslavný. Následoval hudební vstup Kralupského žestivého orchestru. Poté Dvořákův komorní sbor v doprovodu Pražského komorního orchestru Muzika Akademika přednesl českou mši vánoční Hejmistře od Jakuba Jana Ryby. Solo zpívali Marie Lulková soprán, Olga Rintová alt, Václav Cikánek tenor a Martin Vodráška bas. Dvořákův komorní sbor působí v Kralupech nad Vltavou už 6 let pod vedením dirigenta Romana Michálka. Má kolem 30 členů z Kralup a okolí. Koncertuje nejen na Kralupsku, ale postupně si získává věhlas i v jiných regionech a v zahraničí. O tom, že vystoupení Dvořákova komorního sboru je zárukou krásného a nevšedního uměleckého zážitku, se přesvědčili i posluchači letošního vánočního koncertu, kteří bouřlivým potleskem odměňovali zpěváky a muzikanty za jejich skvělé výkony.